Tak, podíváme se do arénky, kterou vždycky vyndám. Takže čau lidi, mé jméno je Prostky a vás tady vítám u mýho dalšího Let's Play na našich set Widget. Jenom na začátek se vám asi zdá, že zním trochu jinak a to se vám nezdá. Jsem nachlazený a ještě je toho víc, ale důvodem toho je, že jsem nachlazený a tak. Na začátku jste mohli vidět asi 3 věže, jak jsem sundával na světě 18 a potom ze světa 19 jsem konečně sundal. Tady jsem předtím měl asi jinosvěťák, nebo jak se jmenoval, a teď tady mám zabijáka, takže do něj dám 3 pokusy. Teda, jestli vypadnou houby teďka, tak těch pokusů bude víc, ale nepadnou. A byl kousek. Tak ještě si předtím tady dáme pevnost nějakou, to si myslím, že docela vyplatí 5000, tak. Zvedneme tady, no jinak už mám vylepšené zkušenosti na 12. Pevnost na 12, tu chyši na 12 a upevnění na 12. Ještě bych chtěl udělat, teďka až dostavím důl na drogami, tak ještě dodělám kamenolom a kovárnu, myslím. Tady to už asi ani dělat nebudu, protože o 5%, no tak k čemu to je? 5%. A tak jdeme teda do toho podzemka, zkusím 3krát zabijáka. Ale musel by každý můj společník by musel začínat a musel by dávat kryty, což se asi v mém případě dít nebude, takže jdu tady na toho, ten je o asi pár levelů menší a uvidíme, jak se bude dařit. Tak, Kunigunda, no, nebere nejmíň, ale potřeboval bych, aby všichni začínali, takže ani jedno zatím. No, Kunigunda teďka začala. Tak, jdeme do hospody, za 3 vteřiny to končí, tady jenom odklikovat, to letí pryč. A dáme si další quest a jdeme na další svět, teda ne na další, ale na jiný svět. Tak, jsme na světě, mezinárodním světě 6, kde jsem si tady šetřil podzemka. Nevím, jestli jsem vám ukazoval, že tady hraju, myslím, že jo, ale ze začátku jsem neviděl, jestli na tomhle světě budu hrát, ale pak jsem se teda rozhodl, že jo, že to chci kontrolovat, jak to vypadá tady s tím týpkem 163. Ostatní jsou o 20 levelů menší, což je yes. Myslím, že jsme tady měli nějakého nadějného Čecha tady. Skip 33. Tady ani není vidět národnost, to je divný. Tak, pojďme se ještě na pevnosti. Úplně první. Němec. Jak jinak taky. Nějaký Čech tady. Bamen. Tak. Podíváme se do podzemka teda. A tady dám teda Glumpfa od ního. A podnu nám luk na štěstí, což asi je to lepší. Rozptyl mám hodně větší a jo, mně se to zdá lepší teda. Tak, jdeme dál. Tady máme Yetiho. To by se měli sundat, protože jak mám to štěstí, tak by se měl hodně krytovat. Ale jako já za tady tu postavu jsem lama, jo, takže nemůžete očekávat nějaký skvělý výsledky, ale jo, první kryt. To by měl padnout, já nevím, co se to děje. Jo, on blokuje víckrát, než já se vyhejbám, ne? Nebo já to radši nechám běžet, aby jsem viděl, proč jsem ho minule nedal.
Hodně blokuje. Hodně. No. Tak počkej, si vytočím nějakou zbraň. Tady. Jo, aha. Já jsem neměl lík na výdrž. Já bych chtěl nějakou pořádnou zbraň, ale nějakou nadupanou. Počkej, tady to si koupit, to je dobrý. Obratnost 21. 20. To vypadá dobře tuto. Jo, to si koupím. Teď by měl padnout už, protože ještě si dám arénu, počkej, aby jsem měl nějaké zkušenosti, XP nějaký. Tady jsou všichni silnější, protože oni mají zbraň na inteligenci a já jsem tady jako trapak se štěstím, že jo. No, to nepadne. Jo, ještě díky tomu štěstí to padlo, jo. 1000 XP, to je... Jo, docela to jde, tak. Jdeme znovu na Yetiho. Tak, už padlo konečně, nevím, co to dělal, že nepadal. 622, to prodám. 26, 8. No, tak ještě tady to zkusím a podíváme se do hospody. Já tady musím ve zbrýrně čekat, než mi padne ta dobrá zbraň v tom. Na obratku, aby jsem si mohl koupit. Že by? Ne. No já to neprodám, proklikám a tam se tady hospodu. A jdeme na další světy, což... Ještě stran tady. Na svět 18. Tak. Já bych toho hospodu. Arénku. Padne, že jo? Jo, padne. Tak. Nasadíme elíky. Já bych jsem potřeboval na inteligenci. Elixír. Padne. Ale těch věcí můžu kupovat miliony a bez tak to nepadne, že jo? Tak. Nějaký dobrý útok. Že by? Ne. Tak. Podívám se na arénu. Jo. Já jsem se koukal, jsem úplně zblblej. Včera kotou jsem všechno vyprodával. Tak, podíváme se tady nejdřív na toho šulínka. A teď se podíváme se do Stinnýho na nevím koho. Ale podívám se, jestli nejdou vylepšit ty pomocníci. Si nepotřebují něco, asi ne. Tak podívám se, roztočíme kolo štěstí, aby se na to nezapomněl pro příště. Aby se sem vracel, aby jsem už to měl všechno udělaný. Jo, jasně. Jak jinak, tak. Helgara se nemá cenu. Nevím, který je menší level, budu zkoušet v oboje. Kunigunda se musí No. Ani mě nebyla potřeba téměř, tak. Padnul s tím, s drahokamem, což je dobrý, ale je to horší, takže tak. Tady se musí taky Kunigunda předvést. No. Se seká samotečka tady. Naštěstí, no, toho už mám dneska docela dost, tak. Jdeme dál. Zuřivý vlk. No. A tady, jo, tady je ten boss. No, ten padne. Kdyby se měl teda víc hub. Poslední pokus, předposlední. Kunigunda se musí předvést, předvedla, nice, nesmí krytnout, tak a jde dole. Bez toho, bez dírky, to je docela k ničemu. Tak. Se můžu podívat na jeden pokus do věže. Ale to asi nic. Tak, jdeme na další svět, což je S20, kde máme jedinýho vara. Že varové podle mě jsou třeba z toho levelu 300 jsou nejlepší klasa, ale mě to za ně nebaví vůbec. No jo, tak počkej, já jsem na tu trnelík. Tam se na výdrž a tady zatím ještě ani nebo jo. To zítra už nebude mít 100%, to je asi poprvé. Tak, podíváme se do čaráku, tady nic. Dozačím kolo štěstí, doufám, že padnou houby, protože jinak budu hodně naštvaný.
Jo. Jasně. Tak. Tady mi asi nic jiného nezbývá, ale já zkoušet to víckrát nebudu. To by se musel být hodně velký laker, abych to hodněkrát bloknul. Dám si tady třeba na 150. No, ten padl docela easy a na to, že je to... Na to, že je to průzkumník. Tak. Tady to asi všechno z tohohle světa jsme jenom tak profrčeli. Další je S1, kde nedělám podzemka. Tak. Tady to taky jenom... nějak... Dneska mi končí grif, co? Tak já si rovnou ho prodloužím. A... Když to vyzvednu... No, nevyzvednu, ale často přihlásím. Nasadím nějaký elíky, to je jedno, tady stejně ty podzemka nedělám, dám nějakou arénu. Tak. Svalebky padly a... To je další svět na 28. Tak. No to jsem si pamatuju, to začalo někdy v září, myslím. Ten svět. Někdy na podzim, myslím, že to začalo. Inteligence. Asi nic tady. Co opět, tam se na světě 1 jsem zapomněl roztočit. Tak já jsem zpátky, já se omlouvám, jenom mě crashla Camtasia, že není dostatek místa na disku, kam to nahrávám, takže jsem to promazal a jinak to jsem vám zapomněl říct, že jsem v Demonkovo videu v té velké splachovačce s 63 postavama. Je to myslím až někdy ke konci, tak si mi tam můžete najít. Zrovna tuto postava tam zrovna je. A se to podívám, jestli mi nepadnou nějaký elíky, protože bych jsem docela potřeboval teďka. Ne? No. A co to? Tak jdeme ho vyzkoušet. Párkrát. Musel bych sem tak 3krát krypnout. To bylo po prvý. Bylo po druhý. Po třetí. A i dole. Jop. I dole. Bohužel teda bez epiku a dalo mi to o 2 levely, což je super. A hned zkusím dalšího. Ale za ty magii se to kilí líp v tom podzemku než za bary teďka, v tomhle levelu. Je, tak toho asi nedám, co? Tak, podíváme se do arénky, kterou vždycky vyndám. Jak? Že budeme počítat kryty. První dal druhý. A jo, třetí, že jo? No, dal 3 kryty, jasně. Tak. Jdeme na další svět, což je Mezinárodní svět 2. Už jsem jakoby na ten let's play ubral 2 postavy. Přidal jsem teda jednu z World 6, ale ubral jsem, myslím, 27 a V4, protože to byly hodně malý malý levely na natáčení a tady asi podzemka zkoušet nebudu, protože vím, že to nemá smysl zatím. Tak. Tak, já se nacházím na poslední postavě, což je s2.sofagame.cz a nakoupil jsem si hodně věcí teďka. Myslím, že tady to a tuto. Takže jdeme do podzemka, vylepším to ještě tady. A jdeme do podzemka, tady máme 56. Jo, tam musí jít tak nic. Co je? Mám 1300, ona má 900. 58, no, zase štěstí. Je. 60, tak to si nic. Tady to by mělo padnout úplně v pohodě. Nevím, proč nechce.
No, teď úplně osekávám. Co to bylo, že jsem ji nesundal. 66, 60 tady. Můžu taky sundat, ale teoreticky. Ne, jo. 52. Tak. Dáme ho spodu a já se s váma loučím u tohohle videa. Pokud se vám líbilo, tak dejte like, pokud ne, nedávejte dislike, ale napište komentář, proč se vám to nelíbilo, já to všichni zlepším a zase jindy. Čau čau.